Tak, dámy a pánové, naším dalším hostem je Anežka Chudlíková. Večer, Anežka Chudlíková, když to řeknu stručně, je youtuberka, která, my tady máme takový video, můžeme se na to podívat, aby lidi měli představu, jak vypadá vaše youtuberování. Tak se na to podíváme. Vidíte tady už, jak se YouTube stalo součástí televizí? Vidíte to? Už máte moderní televizi? Tak už máte. Tak tady máme Líčím ségru. Ségru Emu. My si dáme takhle ukázku jenom, ale pak se budeme věnovat svýmu tady. No. Tak tohle je jedno z vašich videí, že jo? Ano, ano. Kolik jich tam máte dneska? Ty jo, tak přes 120 asi určitě. Prosím vás, já jsem si říkal, že bychom tady právě, proto jsem poprosil, abyste si to vzala s sebou, že bychom to tady udělali, jak to děláte vy. Akorát, že bychom to udělali tady, ne u vás doma, že jo? Ale udělali tady, takže... Děláme váš make-up tutoriál. Takový můj lookbook, který skončí vaším outfitem na mě. Dobře. Vy jste tam dělala jednou mořskou panu, nebo co, že jo? Ano, ano. Tak bychom mohli udělat se mnou rybího muže. Tak můžeme taky, určitě. Nebo já nevím, já to nechám na vás, vy jste jako zkušená. A máte nějakou přezdívku už vymyšlenou, nebo? Já mám Honza. Jo. Takže... Mě tak přezdíval už děda, rodiče. Tak bychom mohli dát třeba Honza Makeup Tutorials. Honza Makeup Tutorials. Rovno vám můžeme založit YouTube kanál. Outfit. Jo. A rovno by se vám natočili první video představovací, kde vlastně uděláte... No to bude tohle. Jo. Jako první musíme udělat intro. Tak jak máte tady. Jasně, uděláme, jenom mě musíte říct tak jako youtuberácky, abych nezačal jak starý kreten. Čau, píso, jsme tady. Dneska vám dneska udělám video já, tady vám ho udělám tady s holkou, kterou teďko poznám a vy taky ji poznáte a bude to takový lookbook, krátký outfit, short jako. A teď to budeme dělat. Tak, intro máme, že z nejhoršího jsme venku, doufám. Já nemám co dodat, to bylo fakt lepší intro. Já jsem se snažil, to študoval doma, jak blbej, že? Takže tady to teď necháme běžet, já se vás přiblížím. No, intro máme hotový. A tak já bych, chcete sem židli? Nějakou? Dobrý. Vlastně to jsem takhle. Tak, tak počkejte, a vy tu kameru nemáte i trošku daleko? No, já nevím. Dobře, já se vás přiblížím zblízka. Jo, takhle. A počkejte, budeme dělat teda... Uděláme make-up tutoriál. Jo, ale musíte to dělat tak, jak to děláte doma, to znamená, ano, aby vás taky... Budeme dělat vlastně jako... Ano, běží? Jo? Ano. Jo. To se vystříhá. Uděláme... Profík, to se pozná. Uděláme video, jako jsem líčila Emu, tak uděláme jako, že já vás budu líčit. Líčím Honzu. No a začneme make-upem nebo vlasama? Já nevím. Tak vlasy si necháme až nakonec. No, nakonec. Můžu? Tak já si vás takhle... Tady. Skvělý. Dneska štve, že tady je zrovna ten Ferry s tvrděma vlasama, no. Všechno, to smůla na hosta. No. Mě právě baví dělat jako takový ty velký změny, takže jo, se tak, všechno napraví. Že bych mohl nakonec vypadat jako Ferry? No, tak jemu bychom to mohli sundat nějak. Já jsem si nevzala tmavší make-up dneska, to se omlouvám. Jako první teďkon hodně frčí jako tyhle ty olejíčky před make-upem, že jako svěží ten make-up. No, ne, to nakapete na mě? Pozor, já mám šaty bandy, jo. Abyste to nezaprasila. Nemáte nějaký? No to máte mít vy, když jdete... No.
Jo, až takhle. No, oni nám přinesou zatím, jo? No, ale nepokapejte mi ty šaty. No tak počkejte, ne, počkejte. Kam chcete kapat? Na obličej. Na obličej. Ale nemůžu zaručit, že to nekapne na bandy. No. Tak já si takhle víc lehnu. Jo, jo, přesně, to je úplně úžasná. Jako teď záleží pohoda. Víc na těch šatech, než na mě, jo? Já budu dál... Já mám pocit, jak když jsem na křtu. To teče, ale. Ano, nebojte to tak jako. A to je všechno? Teď dáme make-up. Jo. Jo? Mám jako takový tři potůčky. A oni se jako, jo. Hlavně bacha, byla jste blízko oka. A já už to oko mám takový jako hebký, abyste mi ho nevydloubla. To máte úplně úžasnou pleť. Já vím. To je pravá kůže, víte? Jste věděla, kolikrát byla v dešti třeba. Smokla, zmrzla, furt drží. A stejně... Já mám doma stejně starou tašku a ta je na hadry. Musíte se zarývat nějak do těch chudásek. No, tohle mě tak nebaví, no ale nevadí, já to vydržím. No, ono to chce... Tak to můžeme odfláknout a můžeme... Ne, já chci být vytrendovaný. Jo. No. A já jsem pak zvědavý venku na tu reakci. Až výjdu z divadla. Je vidět, že nemám moc váš odstín, jako... Čeho? Ne, vypadá to výborně. Mně se to... Jako odstín pleti, jo? No. Jo. Odstín toho make-upu vám hrozně dobře sedí. Jste nečekala, že tady bude někdo bílej, jo? Jak stěna. Jdeme dál. No kam jinam? Obočí. Obočí, no. Šíleně důležitá věc. Já si to říkám pořád. Máte krásně upravený to obočí, takže... To oni mě ostříhají, no. Mě tam měli rostou takový ty zlostný. A Ivan Karický řekne, ježiš, a ustříhne. Takový dvě ty kadla, jako... Tak jo, tak jdem na to. Hejbete obočím. Musíte být úplně jako... Jo, ale to jsou nějaký nervový... Se bojíte, že? Takhle, já o tom nevím, že ním hejbu, víte? To jsou takový jako cuky. Je. Nejsem jistá, jestli to dneska dopadne dobře úplně, jo? Tak... Vy říkáte teďko. Já jsem ještě zapomněla, že to, že frčí teďkon třeba i barevný řasenky a dělá se tím, jak obočí, tak já vím, ale já nejsem travestita zase, aby jsme to jasně... Že bych vypadal, že jdu zpívat někam. Tak vám dáme teda aspoň tu rtěnku. Jakože budu mít barevnou hubu? Pobavený. Smrdí to jako chemikálie, je to... Je to na hubu vůbec? Ano. Asi to není na konstrukce. Cítil jste, že jsem přetahovala rty teďkon? Cítil. Tak to je teď hodně in, že se tím opticky jakoby zvětší rty. Nesmí se to samozřejmě udělat. Ne, počkejte, to řekneme do toho komentu teda. Tak jako, už to je hotový. Počkejte, ještě ten jeden... Se bojíte se říct, že jo, že jo? No a teď bychom měli udělat to zhodnocení, jak tam děláte vždycky. A vždycky pak ještě se musí dodělat vlasy. A já mám jenom ještě vymyšlený, že to... Jsem si říkala, že jsme mohli jako... udělat z toho přednost. Takže bychom to mohli... Jako z čeho? Z vašich vlasů. Jako máte na mysli třeba ty místa, kde je nemám. Správně jste hodně. Jo, že tam dáme třpitku, jako. To teď, to frčí už teda další dobu, ale no, třpitky takhle na ty odrosty se dávají. Ještě jsme si zapomněli říct, kde to frčí.
Jako většina toho přichází z Ameriky, samozřejmě. Jo, z Ameriky, jo. A z které části Ameriky nevíte? Asi hodně tak Aljaška, ne? Kalifornie, New York, jo, jo, a podobně. Jo. Tak to je dobrý to vědět takhle. Čili tohle bychom dali tam, kde nejsou vlasy, že bychom tam udělali jako... Vám jo, jinak se to dává na odrosty. Vlastně to bude vypadat, že tam mám oblohu. Já jsem to pojala tak do Fialova, že uděláme galaktický look, takže... Jo, galaktický look, to je dobrý. Trošku nakloňte. Je to smej? Samozřejmě. Jo, acetonem, že jo? A nebo solvinou. No. Na mě budete vzpomínat dneska věřím. Večer. Začínám tomu věřit, že na vás budu dlouho vzpomínat. A možná i můj kožář a tak. Už teď si říkám, jo, bavit lidi, jo, ale odsuť, podsuť, no. Vás naklonit, aby jsme ukázali lidem. To nádherný, mně se to strašně líbí. No a teď to pojďme okomentovat, já chci, aby jsme to udělali jako pravý youtuberácký, že řekneme... Já mám hrozně ráda moment překvapení. Jo. Takže vám ukážu, jak vypadáte. Uh-huh. Ale potřebuji... Dobrý. Tak jo. Tak uděláme. Takový první můj look, jako. Tak a teď se podíváme na výsledek. Na Honzu. Na Honzu vykonturovanýho. Takhle si myslím, že budu vypadat, až budu mrtvý. To jste trefila, hele. Já vás když tak... Já dokonce mám chvíli pocit, že jsem mrtvej, když to je. Já vás když tak pak můžu přijít namalovat. Kdyby to nešlo smejt, tak se sejdem u soudu, no. Anežka Kudlíková! Já vám, dámy a pánové, děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.